Ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že mám momentálně nový mafiánský merch na Robloxu, konkrétně mafiánský triko, mafiánskou košili a mafiánský kalhoty. Tenhle merch se váže k tomu, že teďko poslední dobou hraju hrozně moc Mad City a tak jsem si řekl, že bych ho prostě mohl takovejhle udělat. No nicméně budu moc rád, když si ho koupíte. Máte ho samozřejmě jako vždycky v mojí grupce dole v popisku videjka. No ale teďko už to nebudu tady zdržovat, užijte si videjko. Čus, já jsem Živrejka a dneska to je Živrejko z Robloxu a dneska se podíváme na Pet Trainer Simulator. Toto je úplně totálně nový simulátor, který jsem teda jako zahlínul náhodou a Savitar mě teda na něj upozornil, že jako bych si to měl jako asi zahrát, tak jsem říkal, hej, tak dobře, tak si to jako zahraju, ale když už to teda budu hrát, tak si to rovnou jako natočím, ne? Rovnou teda zkusíme to i na videjko, protože jsem docela zvědavý, co teda jdou. Co tak koukám, momentálně na začátek máte teda 750 coinů a za ty coiny si máte teda koupit na začátek nějakýho peta. Takže jsem zvědavý, co sakra dostaneme hned na začátek. Trošku mi to připomíná Pokémony. Vážně dostanu na začátek prvního peta. Nechci být sprostej, prostě vy víte co? Vážně? Jako vážně, kámo? Prostě? Proč? Take out, ok. Vážně mám prostě, Ježíši Kriste, to je ten nejhorší pet, co jsem kdy mohl v životě dostat. Hopno. I tak jsem to řekl, to už je jedno. Lidi, ok, takže v tom případě máme takovýhle prvního peta. No a v podstatě s tím petem je to celkem zajímavý, nevím proč. Ale podle mě to budeme podle jak pet simulátor, nebude to jak pet simulátor? Co s tím petem v podstatě můžeme dělat, hej? Jo, on to fakt jakože sbírá, ne? On fakt ty coiny sbírá, no. Takže je to v podstatě jako pet simulátor. V podstatě jednoduše, jo. Takže, celá zajímavý, normálka, jo. No a okej, jdeme se do toho rychle vrhnout lidi, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte samozřejmě hodit like, když byste chtěli další díl z tohohle simulátoru, kdyby tady bylo 300 likeů, tak to bude vážně paráda. A jo, jdeme se do toho pořádně vrhnout, jdeme tady sbírat teda coiny a za chviličku si potom i evolvneme teda naše hovno. Jinak zase si můžete všimnout, mám zase krásnýho teda holuba na sobě, což je prostě paráda, mně se ten holub hrozně líbí, hej. Prostě mi to přijde nejvíc troll, prostě takováhle figurka, taková postavička s tím holubem. A vím, že už jako hodně lidí mi jako psalo, že proč máš holuba, taková kravina a takhle. A já opět, no protože se mi to líbí, je to prostě blbost, hej, je to jednoduchý. No, takže asi tak, hele, okej, mám teda nějakých 117 coinů, nevím, co teda můžeme dělat s tím petem. Teď jim koukám, že dokonce máme jakoby nějaký petex, takže je to fakt jako trošičku napodobení na Pokémonů. Protože tady máte místo Pokédexu Petex, to je celkem zajímavý. A co můžete dělat s tím petem? Za 17 si ho můžete evolvnout? Ne, za nějakých 300 těch můžete potom nějak evolvnout, nebo já vůbec nevím. Nechám se asi potom překvapit, asi jak to ještě dopadne. No, trady já koukám, že vypínat nemůžu, což je škoda. No a v podstatě já teďko musím teda vidět dostatek peněz, abych měl teda na dalšího asi peta. Jak to teda momentálně teda jakože vidím, protože teda další pet stojí... Tady, proč je z candies? Jak candies můžete kupovat? To je za robuxy, ok. To teda kupovat jakože nechci. Možná za každý... za každý level up získáte možná nějaký candies? Nebo já nevím. Ale tady koukám, že tady máte nějakou obří čestku, takže tu bychom možná mohli začít sbírat. Necháme teda naše hovínko, aby to teda začalo tady teda sbírat. Doufám, že se to podaří nějak. Nebo, no, to je za 3000, ty krása, to bych asi neměl, to možná si daleko víc ušetřím. Aha, tak Savitar to vzal hned, no. Paráda, no, úžasný. Díky Savitare, že jsi nám to tady ukrad. Měl jsem legraci. Dobře, no, takže já v podstatě tady musím teda čekat, a než teda budeme mít nějaký další prachy. Kouknu se teda ještě tady na toho mýho peta, jestli nemůžeme za chviličku dát evolve, nebo já nevím. Je to zajímavý, ty krásu. Musím teda furt teda sbírat ty coiny, hej. Za chviličku budeme mít level 2, takže uvidíme, co se stane, hej. Třeba možná hned potom o tom budeme mít level 2, uvidíme, co se stane. Počkej. Nemáme level 2. Furt mám level 1, ne, nechci žádný trade, kámo. No počkej, co tady bylo něco s těma stromama? Můžu dělat něco s těma stromama? Tady před chvíličkou vyrostly nějaký stromečky a někdo to sebral. Tady vidíte to? Máte strom. Co s tím stromem můžete dělat? Můžu s tím stromem něco dělat?
Vážně, že jo, hej, já ho můžu má sbírat. Ale k čemu mi to je, hej, třeba z toho stromu získáte candies. Vůbec totálně nevím. Jo, počkej, fakt že jo, já jsem dostal candies, ale jestli to teda fakt je to možná za ten level up. Tak já lidi nevím. Teďka, abych se přiznal, tak vůbec ty kráso nevím. Nevím, jak to funguje, jestli to takhle funguje, jak to takhle je. Nebo jestli to je nějak jinak. Je to fakt zvláštní. Nevím. Ok lidi, teďko jsem si teda nabral tady docela dost peněz, abych se přiznal, což je celkem paráda. Koukám, že Savitar mi teďko chce momentálně dát nějaký dva pety. Nevím, jestli si je mám momentálně vzít, abych jako měl trošičku náskok, ale asi možná jo, protože pejže nejsou mega silný, abych měl prostě asi do začátku. Sérčko, ok, tak chce to tradenout, ok, no co mám s tím dělat, hej. Počkej, ok, confirm. Nevím, jestli teďko já náhodou mu nedám tohohle mýho. Snad ne. Ne, tak nedal jsem, ale ok. Počkej, jaký teda máme nový? Ok, máme králíčka. A máme nějakýho melouna. Ok, čekej, take out a králíčka take out. Takže máme teda tři. Ok, díky, jsem mu napsal. A ok, máme teda novinku, jo, vám teda řeknu novinku, že v podstatě tady za tohodle, za ty pety, když prostě ty peti budou prostě brát tady tyhle ty stromky, tak z těch stromků máte právě ty candies. Což je teda pro mě novinka, já jsem si myslel, že to teda za level upování. Ale je to teda z těch stromů. V podstatě 300 candies potřebujete na jeden evolve. Každý od toho peta, což je celkem dost, abych se přiznal, ale já si myslím, že potom jako vy v budoucnu, když budete třeba dál, tak třeba z těch stromků budete dostávat daleko víc, jo, takže opravdu tam to potom prostě jde o to, jenom to si to zkoušet někde jinde, jo, a třeba budete dostávat prostě potom víc, ale to je jedno. Nicméně, máme teďko teda 1200, já tady koukám za 6000, možná bych si mohl koupit ještě tady teda poslední, že tady máme posledního nějakého peta, který asi evidentně bude nějaký lepší, ale nevím. Tak já to zkusím, zkusíme to ještě a... ne, dostal jsem Eleanor, tak nevadí. Tak tu asi prodáme, no, nebo já nevím, počkej, vezmu si tohle. To je tady ta Eleanor, já ji nemůžu ani prodat, možná ji nemůžu vyhodit, tak tuhle tu, jo? Ok, nice. No, řekněte mi, kolik potřebuju coinů na to, abych se mohl dostat tady dál. To by mě celkem zajímalo, nazdar, ahoj. You need 20 000, aha. 20 táců potřebujeme na to, aby jsme se mohli dostat dál lidi. Takže, jakož mám teda 3 pety, tak bychom mohli teda začít teda tady sbírat prostě tyhle ty velký pokebaly plný peněz. Protože z toho docela dostaneme dost peněz, nedokoukám. Tak koukám, máme další pokebaly plný peněz, počkej, takže... ok, nice, sebereme to všechno, protože fakt jako to se bude hodit. To se bude hodit, prostě tady tohleto. A prostě nazbíráme si nějaký prachy, potřebujeme teda 20 táců, což bude fakt jako zajímavý. Určitě si koupíme teda ještě za chviličku i nějakého dalšího novýho peta, kterýho bychom měli teda za těch 6000, pokud se mi to teda podaří nějak našetřit a uvidíme, no. Dobře, takže máme celkem docela dost peněz, už mám teda 7500 skoro, takže tady za 6000 si teda půjdeme koupit novýho peta. A jsem hodně zvědavý, co to teda bude, podle mě doufám, že z toho bude nějaký dobrý. Grumpy. Ok, zajímavý pet, proč ne, jdeme se kouknout co a jak, jako, jaký jsou jeho staty, kolik já mám statů teda na něm, 41, to já si podle mě, že dostaneme 40 coinů, jakoby když to vykopeme, podle mě si myslím, a tady máme 24,1, 87, tak to je teda lepší, a 14, takže Eleanor je asi nejhorší, takže tu dáme teda take in, a tohle teda vyhodíme ven, take out, takže to má 40, Eleanor teda vyhodíme úplně, protože to už jako používat potom nebudem. No a možná jedině, že bychom možná mohli mít víc petů ven, ale to si myslím, že asi nemůžeme mít, a tak nevadí. Hele, teďko jdeme teda se znova sbírat teda coiny. Koukám, že teda budeme teďko potřebovat docela dost peněz, takže asi tak, budu potřebovat minimálně teda 6 táců na to, aby jsme teda mohli teda zase si koupit dalšího peta. Ale tak já budu doufat v to, že nám to teda bude dávat jako víc a víc peněz, furt, pokud ne, tak to bude pěkně na prd.
No a když tak si prostě budu muset tady udělat nějakou větší pauzu, no. Tak jo, máme zase 7 táců, takže jdeme si koupit zase dalšího peta. Takže koupíme dalšího peta teda za 6000 a jsem hodně zvědavý, co dostaneme tentokrát. Prosím, máte to něco jiného. A máme zase Grumpyho, to je škoda. A tak hlavčkej, 42 a teď má 48, takže tohle tady je daleko lepší. On měl za začátku 40 ten minulej. Takže, bohužel, musíme ho dát pryč, našeho vínko, take in, dáme ho bohužel pryč. A dáme si ven teda Grumpyho. Tak a tady hovínko dáme teda úplně totálně pryč, hovínko už mít nebudu. Snad vám to nevadí lidi. Bohužel, omlouvám se, ani jak to teda nejde udělat. No a vezmeme si tady rychle tohleto vajco, nebo vajco, to je ten pokeball zase. No a lidi, já myslím, že možná pro tohoto videjko to za chviličku asi bude všechno, protože ty kráso, jakoby momentálně o nic jiného tady nejde. Jde v podstatě jenom o to, že máte pety, sbíráte coiny, kupujete lepší pety a pak se dostanete dál a zase kupujete jedna ty samý další. Je to prostě jak Pet Simulator, úplně jedno a to samý, jenom se to jmenuje Pet Trainer a ne Pet Simulator. Je to úplně, ale úplně jedno a to samý, ale tak, co taky chcete vymýšlet novýho, že jo? Hol, co se rád dělat, jako prostě, teďko se to bude možná sem tam občas jako opakovat, no, ty hry, no a nevadí. Tak, okej, okay. Potřebujeme teda nějaký ty prachy pořádný, už mám teda 4000, což je zase paráda, abych se přiznal. Tady ten bychom možná mohli vzít ten pokeball. Jenom je zajímavý, jak je to teda hozený do toho pokémonového stylu, což je celkem fakt paráda. To se mi celkem líbí, já mám pokémony hrozně rád. Šup, vem to. Šup, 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 vezmi to, paráda. Takže asi tak, koukám, tady má dokonce toho, má síla toho, ježišmarja. Jak ono se to jmenuje, si nemůžu vůbec vzpomenout, ale je to hrozně roztomilý, hej. Je to hrozně roztomilý, ok, můžeme vzít tamto. Ještě mám 5600, to je hrozný. Ještě bych si zkusil teda koupit jednoho peta na videjko. Za těch teda 6000, co už momentálně tady teďko máme. Necháme si ještě momentálně teda koupit, necháme si tamhle teda sebrat tamhleto. A mezi tím já si půjdu teda koupit nějakého dalšího peta, takže uvidíme, co teda teďko dostaneme. Prosím, máte něco dobrý. OK, ninja. Takže to je teda něco novýho. Ukaž mi, jaký je ninja. Kolik má? 72 a 1. OK, tak to už je ale pěkný ranec. 72 a 1. Teď má 90, takže to se ho nechám. 51, level 3 a 5, 56. Tak počkej, take in. Tohle teda dáme do háje, tohle dáme take out a tohle si teda vyhodíme, jo? Tohle Grumpyho. Takže paráda, máme teda 3 venku zase nový, jo? Mám novýho teda tam ninju, což jsem rád. No a teďko už jedině, jak říkám, teď už to je jenom o tom, že prostě musím teda sbírat coiny, jo? Takže teďko já si myslím, že bychom si teda mohli asi začít pomalu šetřit teda 20 000 na další zónu. A pokud tady bude lidi teda 300 lajků, tak na 100% natočím další díl, kde teda budeme teda v nový zóně, jo? Je to jenom opravdu na vás, jestli chcete další díl nebo ne. A jo, myslím, že to by asi bylo krásně všechno pro toto videjko, pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte dát lajka, my se uvidíme někdy příště u dalšího dílu, mějte se, čus!